Za vyslyšení prosby k svatému Judovi Tadeáši. Svatý Judo Tadeáši, blízký příbuzný Krista Pána, našeho vykupitele, apoštole a mučeníků, slavný ve ctnostech a zázracích, věrný a rychlý orodovníků všech svých ctitelů, byl si od Boha obdařen zvláštní milostí přispívat těm, kteří jsou zbaveni téměř vší naděje. Z hlouby své duše a z hlouby svého srdce tě prosím, pospěš mi na pomoc v mojí potřebě a nesnázi, neboť u lidí bych pomoc hledal marně. Svatý Tadeáši, slibuji, že na tvou přímluvu nikdy nezapomenu a budu tě chválit před světem jako velikého ochránce. Amen. Milosrdný a dobrý Bože, když tě žádáme prostřednictvím tvého apoštola Judy Tadeáše o milost v naléhavé prosbě, dej nám, abychom byli vyslyšeni, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen.